Chcete, aby se vaše děti lépe orientovaly v čase a věděli, co je čeká každý den? Díky našemu týdennímu plánovači se děti naučí poznávat dny v týdnu, orientovat se v průběhu dne a mít jasno v tom, co je čeká a co mají dělat. Děti mají rády pravidelný režim, protože jim přináší pocit jistoty a bezpečí. Plánovač obsahuje všechny dny v týdnu a jednotlivé části dne od rána až po večer. Součástí plánovače jsou obrázky, které vyjadřují různé činnosti, jako třeba úklid domácnosti, školní povinnosti nebo sebeobslužné a zábavné sportovní aktivity. A co je skvělé, náš plánovač můžete připevnit třeba na lednici a obrázky upevňovat pomocí magnetek. Pokud preferujete nástěnku, jednoduše kartičky připíchněte špendlíkem. A pokud chcete využít k umístění plánovače třeba dveře, můžete použít nalepovací magnetky anebo suchý zip. Plánovač si můžete snadno vytvořit podle našeho videonávodu, nebo si jednoduše stáhněte naši připravenou verzi a vytiskněte si ji přímo doma. Do přípravy plánovače zapojte i děti. Mohou si ho vybarvit a ozdobit. Zapojte děti do plánování a užijte si společně lepší organizaci a více klidu. Plánovač nabízíme dočasně zdarma, tak neváhejte a stáhněte si ho hned teď. Odkaz najdete pod videem.